Dostal jsem se ke kontrole ventilových vůlí na Husqvarně z roku 2006 SMR 450. A jsem si jistý, že kdokoliv, koho tohle nějakým stylem zajímalo, tak už viděl nějaký video, kde to daný člověk, ať už v angličtině, rozebírá. Není na tom nic těžkého, sundá se akorát lanko dekompresoru, který mám tady hozený stranou, svíčka, fajfka, svíčka a potom vlastně jediný sak můžete, pokud máte udělaný ten mod na vývod vlastně odvětrávání víka ventilu do filtrboxu, tak tohle to můžete sundat, jinak by to mělo jít vlastně na druhou stranu zpátky. Tady já mám takovou zástrčku. Tak, sundat víko ventilu je poměrně jednoduchý, drží to na 4 šroubech, tato podložka, nebo tohle těsnění se vlastně nemusí měnit vůbec, pokud není nějak spuchřelý nebo tak něco. No, pokud už se vlastně dostanete k tomu, že to máte takhle sundaný jak já a nějakým stylem si změříte ty vůle ventilu, který teda na výfukových by měly být 0,015 mm až 0,020 mm, někde v tom rozmezí, takže ideálně, kdybyste to měli okolo 0,018 mm, jo, pokud máte stejnou spárovku jako já, tak vlastně 0,020 už byste tam neměli nacpat ideálně, ale 0,018 mm ještě jo, což já tady mám úplně ideálně vepředu, vlastně na výfuku, ale na sání, na sání, jo, tady. Na sání jsem to měl ty vůle volnější, což samo o sobě nevadí tolik, jako kdybyste je měli vlastně uší, jo, pod těch 0,010, jo, ještě jsem neřekl, na sání by měly být od 0,010 do 0,015, takže ideálně třeba, kdybyste tam ještě strčili 0,013, jo, vlastně pod ten úderníček mezi vačku a teda mezi ten úderníček od té vačky a ventil jako takovej, vlastně jak je ta destička, ta se potom mění. Takže vlastně já jsem tam strčil i těch 0,015, 0,018 už ne, takže podle toho vlastně je v manuálu takový výpočet, kde vlastně vám, když tam zadáte naměřenou toleranci, ideální toleranci, tu odečtete od té naměřený a přičtete k tomu šířku této destičky, kterou tam máte, ideálně to měřit mikrometrem, tak vám vyjde, kolik byste tam měli dát novou podložku, ale většinou to bývá tak těsný, že stačí dát jakoby o jednu větší, což je většinou o 0,025 jsou ty úrovně vlastně velikostí těch destiček. Tak já to tady mám vlastně teďka, tu jsem teďka vyměnil, vlastně protože na této straně, na pravé straně jsem měl větší než na té levý, takže jsem z té pravé strany dal na levou stranu, protože to byla přesně o těch 0,025 větší. Teďka nevím, jestli mi to tady bude někde vidět, ale strašně špatný přístup tam. Jo. Ještě tam posvítit. Tak. Jo. Tady teďka krásně můžete tamhle vzadu vidět, že mám vyndanou tu vymezovací podložku, protože čekám, až mi přijde z internetu o jednu tu úroveň vlastně větší. To se tam pak jenom šoupne a vrátí se tam vlastně ten úderníček, který mám takhle tady hozený bokem. Zatímco tady na té levý už ho můžete vidět na místě, ale tady vzadu je hozený bokem. Vlastně jediný, co stačí, tak je vyndat
taky vyndat tu vymezovací, já tomu říkám vymezovací podložka, která je tady, která je vlastně tady vzadu. Teďka ji mám zaměřenou s tím kolečkem, s tou dírkou. Ideálně oni na to mají takový přípravek, jak ji vyndat. Já jsem si vyrobil z hřebíku. Prostě jsem si ohnul hřebík, udělal jsem si z toho takovýhle háček a pak to vlastně úplně krásně sedne tady do té vymezovací jakoby podložky nebo toho vymezováku jako takového. Když to tady takhle hodím. Jo, takhle jsem si to tam nějak chytnul, klešťal jsem to vyndal. Tak. No, potom, co to vlastně budete mít vyměněný. Potom, co to budete mít tady vevnitř vyměněné. Tak tam akorát potom stačí vlastně vrátit ty úderníčky na svoje místo. Dají se chytit krásně takhle tady zezadu, mají tam takovou pacičku na zadní straně, takže prstem z vrchu se tam dostanete a pak už tam jenom stačí vlastně vrátit ten vymezovák stejně jako je tamhle vzadu. Ho tam nastrčit pomocí kleští zpátky a máte vyřešeno. Tak jo, tak schválně, jestli tohle video někomu pomůže, kdo má tyhle motorky. A funguje to vlastně stejný princip u 510. Jo, 510 mají ten stejný motor, jenom jiný zdvih ve válci. Takže vlastně i ty tolerance, jaký jsem říkal před chvílí, jsou stejný. A tak.